A zdar lidi, tady je Millennium od Vadných bratrů. A tady je Venca od Vadných bratrů a dneska si zahráme Starcraft 2. Jsi nějaký málo kreativní poslední dobou, hele. Ale v čem je kreativita? Všechno stojí za prd. A Venca propadá depresím, protože nemá pivo. No to ani ne, ale spíš propadám depresím, neboť můj život je úplně špatný. No. Raději bych zemřel. No. Vidíte. Vidíte, co jste Vencovi udělali? Jo. Raději by zemřel, než by natáčel. Co to je, tohle ty zamotu? Než by natáčel, nevím, co to je, ty vole, to je nějaká nová? No, jsou nějaký srdíčko a prdel, to je úžasný. A nedokončený Hakenkreuz. No. To jo. To jo. Ale dva, no. Co, dva na jednoho? Ne, je to dva, neboj. Tak. Jsem zase tak. úplně vůbec nevím, co to je za mapu. No, jako mezi náma je průles a tady je vles jeden. Jenom jeden vles? Vles, vole, tady. Jeden je tady u tebe. Tak no asi jo, u tebe jo. Jeden. Glhafun! Glhafun! Hafun! Brazil? Brazil? Mordekaiser is numero uno. Kdybyste náhodou nevěděli, na co narážím, jakože asi vědět budete, tak určitě vám tady Millennium poskytne nějaký ten link, nějakou anotaci. Ne, kam já budu expandovat? Ue. Kam budu expandovat? Chci expandit kam chceš. No, nevím no. Já to nemusím hned tak řešit. Neznám mapu, to je špatný, to je velice špatný. Co mám dělat, když neznám mapu, tak to si asi udělám půl nejdřív. Říkaj, cože oni byli? Terran a random. Terran random, Jo, scouta by to chtěl, že? Scant. Tak, fast guess. No tak dělej. Nemám dost minerálů. Pracujte. No, chtěl by to asi ten. Oni se zazděli nebo co? Už tady je ten dron, jde takhle. Blbě. To si zazděli, co? Já někam expandovat. Vezmu zlato, já vás kašlu. Ale silička, já ho uhlodám. Ne, dovnitř! Co tady je? Jeden gaz. Necháš mě? A tady je jeden gaz. Druhý gaz. Dva gazy, tak to bude něco. Nevím, co to bude, protože to je nízká liga, takže... Whatever. Tady nic není. Tady byl jenom jeden Rax. Tady jeden Zelot. Co to je? Kyber. Co bylo toto? To je asi... Co to může být, for? Ale tady nám běhá nějaká... To je asi scoutu jenom. No. Tak já si tady beru gold, protože doufám, že neznají tu mapu. A nebudu tam scoutovat a nebudu mít prostě štěstí. Kam šla ta proba? Byla jak si u tebe utíká. A už jsem ji nenaháněl. Nedělala tady nic zlého, jenom si naskautila. Chtěl být to overlordem. A forge si postavíme, protože to se vždycky hodí. Tady je gold, tady je jakási expanze. Ne, hodíme. Co já budu dělat? Já si postavím blink nest. Blink by to chtěla. Jo, dokáže málo proubu, je to možný. Všecko nabustujem. Můžeme si to dovolit. Chrono boost everything. Čekaj, oni ještě asi neexpandovali, co? Tak. Kolik jsem jich tam dal? 4, to je moc. Ty
prostě, že se mi tady flaka chlouba. Že blinkness. Ale. Co? Skenuje mě. Čurák. On tě skenuje? Cože? Já se jdu podívat, co tady mají teda. Tady je Rax, tady je toto, Techla. Jsou mariňáci. To je asi blink, hele. Oh no! Forgate, to vypadá na Forgate. Není moc dobré. To bude blink nějaký agresivní blink podle mě. No by nebylo špatné mít nějaké ty scoutovací linky, co? Kde jsou tady zelnáky tady? No, takže tady to mám saturovaný. Ježiši Kristo, jak už za mě ví? Neplatí! A kolik toho má? Hodně zelotu, to se mi nelíbí ani trošku. Takže já potřebuju, co potřebuju. Postav kanony nebo něco. Jo. Moc. Tak, akorát. Já vím, na co jsem úplně zapomněl v té minulé hře. Upgrady. No, tak jsme si skončili, co? Jak to, že mi objevil tu tak rychle. Bacha, ty stalkery mi kryje trochu. No, běž na ně. Bacha, běž na ně. Jedu za tebou. Proč skenuje, tyhle, to jsou něci nubleti? Tak, už mám rychlé rouče, tak pojď na ně. Jo. Jdem. Jo. Čekaj, jdu za tebou, vole, tak kud mrdeš? Já tady si jenom podívám, jestli tady nemají... Tady mají vchod, tady mají expanzi, vole. Ale proba. Pojď, tady mají expanzi, nevidíš to? Běžím. Stahuje, že nemám mikro, ne? Tak bacha, je ten siege tank, bacha, je ten siege tank. No právě. To vypadá jak? To je jakž tak saturovaný, tady to není saturovaný. A tady ta expanze se mi nelíbí ani trošku. No já si asi postavím Nidus. Tady se randa. Mutation. We must place
Co tam děláš? Hele, Immortal. Ušit Immortal. Need a surprise. Need a surprise. Need a surprise. Kurník. No, škoda. Aspoň nějaký damage jsem udělal. Aha. Tak, co teď? Co teď, pane Filuto? Já vím jen jednu, charge loty. Hodně charge loty. No, zde zkusím vzít ten gold. Udělám si pár blingů. Tak, jsem 2-2. Další nejdu surprise. Ajajaj. No, tak nic. No, mají toho hodně, takže doufám, že něco máš. Mineral field depleted. Protože já to asi samotnýma roučema nějak neto. Co potřebuju? Infestor. On si skenuje, až to marný. Proč ti furt skenuje, tyhle? Robust. Hele, tady mají expanzi. Mám jdu na tu expanzi, jo?
depleted. Our forces are under attack. Máme vikingy. Mineral field depleted. On to stihl zvednout, to je parchant. Ale zhoří mu, ne, nezhoří, on to může opravovat jezdit, že? Třeba GG Lordy. GG Lordy, cože? No, Brood Lordy, ne? Co to udělal? Aha. Co mi tam nechal, že? Dobře já. Aha, tady to nikam nevede, no to je pěkný. Teď si budu GG Lordy. No. Aha, to fakt nikam nevede. To je dobrá cesta, že? Nikam nevede, to je úplně úžasný. A co teď? Můžeš si postavit pár blinků, ale to je tak všecko. Musíš, pojď mi pomoct, pojď tady k té mojí basey vepředu. Jo, počkej, já si jenom vezmu ty kolosy. Teď jich nechci, aby mě vyskautoval, víš jak? To je celkem jedno, ne? Toto, ono není zase tak moc věcí, které můžeš v tuto chvíli dělat. Pojď, dělej! Dělej, kde seš? Jak se pečou, kurvy! Dobrý. Dobrý, běž na ně. Tak běžím. Tady mají expanzi. Počkej, tady něco... SCVčko. Tady něco je imortálové nebo něco, pojď tady. To je jedno úplně, jestli tam něco je nebo není, hlavně tady mají zase expanzi. To je jedno, teď je musíme zničit, pojď. Počkej na mě. No nebo dobrý, no, to dáváš. A já nemám blink speed. Oh, reach quit! Počkej. No. Ty jo, ale musím říct, že ti dva kolosové udělali velkou legraci. No tak jasně, musíš vždycky jet na kolosy. Stimovaným mariňákům. Jako co jinak chceš dělat, jako proto, že jo. Tak jo, díky za zhlédnutí a uvidíme se u dalšího dílu.